přijede k nástupišti číslo 2, služebně na 7. polev. Vlak zde jízdu končí. Ladies and gentlemen, the delay train on J1014 Regiojet of Regiojet Company from Abuja, scheduled arrival at 6:12 p.m. is approaching platform 2. This train terminates here. Na nástupišti číslo 6, severní část, ukončíte nástup do rychlíku číslo 725 František Křižník, linky R17, společnosti České dráhy ve směru Páhor, Veselí na Lužnicí a České Budějovice, pravidelný odjezd 18 hodin 32 minuty. Vlak připravili odjezdu. Stanice Páhor, hlavní nádraží. Rychlí číslo 613 Svatava, linky R5, společnosti České dráhy, ze směru 5. Pravidelný příjezd 18 hodin 27 minut, přijet nástupiště číslo 2. Vlak zde jízdu končí, prosím, vstupte. Na nástupiště číslo 7, jižní část, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 2561, linky S9, společnosti České dráhy, ve směru Strančice, pravidelný odjezd 18 hodin 36 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 8860, linky S7, společnosti České dráhy ve směru Karlštejn a Brno, odjet od nástupiště číslo 1, jižní část. Pravidelný odjezd 18 hodin 47 minut. Mezistátní vlak Eurocity číslo 355 Karel Čapek, linky R6, společnosti České dráhy ze směru München Hauptbahnhof. Pravidelný příjezd 18 hodin 41 minutu, přijede k nástupišti číslo 4, služebně na 20. kolej. Vlak zde jízdu končí. Ladies and gentlemen, the international Eurocity train 355 Karel Čapek, R6 of the company Chesten München Hauptbahnhof, scheduled arrival at 6:41 p.m. is approaching platform 4. This train terminates here. Stanice Praha, hlavní nádraží. Spuštění vlaku premiér číslo 1014 Regiojet, společnosti Regiojet ze směru Havířov. Pravidelný příjezd 18 hodin 12 minut, přijde k nástupišti číslo 2. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Station Praha, hlavní nádraží. The delay train on J1014 Regiojet of Regiojet Company from Havija scheduled arrival at 6:12 p.m. arrived platform 2. This train terminates here. Please get off board.